Skvělá, já to miluju, já jsem tady po třetí a vždycky, když mi to pozvání přijde, jak si říkám, jo, se na mě vytáhne tentokrát, no. Nemám, protože se vždycky ptá na něco jiného. No, nechci jít asi moc do soukromého života. To už jsem si říkala, že nebudu komentovat. Chtěla bych zpracovat vztah muže a ženy, což je docela vlastně u mě nový téma. Vždycky to bylo nahlížené jako rozvod nebo rozpad manželství z pozice dítěte. A tentokrát to chci jako z pozice prostě partnera, partnerky. No, z té maminčiny strany psali. Tam je několik spisovatelů. Takže máma taky píše, babička, děda, táta vydali knížku. Tam to nějak jako se latentně pohybovalo a tuhle tu posedlost psaním, to nevím, kdo měl předtím. To jsem asi první. Ne, já jsem za těch 32 let ovládla češtinu nějakým způsobem, to se nedá nikdy úplně ovládnout. Ale nějak jo a to je něco, co se nezahazuje. Jenom abych prodávala příběhy, protože umím jako anglicky, to se mi nechce, já chci ten jazyk ovládat, no. Nemám. Já jsem měla v těch předešlých dvou dílech jsem měla velkou trému a vždycky tak týden jsem si připravovala otázky, na který by mi mohl dát, na který já zodpovím, pak jsem zjistila, že mi nedala ani jedno z nich, takže já o tom vůbec nepřemýšlím a nechám se překvapit, no.